Takhle, jo? Chci na fotku. Jsme nakoupili, máme tady jakoby... Aha, taky, tak to ruší. Hello guys, čau lidi. Takže momentálně kde jsme teďka vlastně? Jde na ulici. Jo, jdeme do Mekáče, nakoupili jsme byle a pak nevím, co budeme dělat. Si vám na hrad nebo zámek nebo co to je. Uvidíme. Čau všichni, vítám všechny u dalšího vlogu. Chvilku mi trvalo, než jsem všechno dokončil, ale nakonec jsem to tak zvládnul, takže tak. Povídej. Jsme v zahraničí, jsme na Slovensku, v Bratislavě, kousek od Dunaje a moc se nám tady líbí. Trošku se ochladilo, ale zítra bude víc zima. Asi tak. Den číslo 2. Tak jakože, co to má být prostě? Teď jako hrozně prší. Dneska máme jít do kina, tak... Tak jakože hodně to. Ne, kam jdeme teďka? Je Eurovel. Jo, teď jdeme do nákupáku, jak jsme byli včera. Ve 12 jdeme do kina, když to najdeme, tak to bude chvilku trvat. A v 1 to začíná, takže máme hodně času a to je nice dneska. Když mě nechce prostě pod svůj deštník No? Obron. Myslel jsem si, že tolik mluvit nebudu, ale i přesto jsem hodil nějaký info. Bydleli jsme v takovém hotelu, to byla taková loď to byla a bylo to docela fajn. Tak sedíme tady, ty cinema suite, tady máme toto, takže obrovskou Pepsi. To je taková mekáčí. Kyselica nebo tak nějak, ne? Hello everybody. Po Mekáči jsme si dělali takovou procházku na hrad nebo zámek, nebo co to bylo. A bylo to docela pěkný. Ne? Chvilku jsme hledali i nějakou restauraci na oběd, protože tam bylo trošku dráž než tady a nakonec jsme našli něco dobrýho, takže to bylo v pohodě. Tady to rozhlas, to není daleko. Jdeme nějaký modrý kostel nebo co? Lukas. Dneska jsme byli na nějakým hradě. Jsme byli včera na hradě? Jo. Jsme dneska. Michalská brána. Ne, jo. To je preventivně. Takže lidi, právě jsme na pokoji a přišli jsme z dlouhé procházky, byly mi nohy jako prase. A to je 3. den, ne? Tohle zítra 4. Dneska byl dlouhý den a bylo to jako náročný pro mě. Ochutnali jsme churros, ochutnali jsme pizzu, ochutnali jsme všechno možný a bylo to dobrý. Potkali jsme spoustu muzikantů na ulici a bylo to fajn. A teď tady koukám Na dřevo. na 1,5 hodiny na týpka, co staví dům. A hrozně mě to baví.
to je poslední změna. Už je na metro. Pojedeme do vlaku, pojedeme autem z Prahy do Kotov a to je všechno.